Čus lidi, já vás tomu dalšího videa a tentokrát tady máme další takovou menší mapku s názvem Craft This, jak už můžete vidět za mnou, krásně takový pořádný crafták. Nicméně tato mapa bude o tom, že máme 25 levelů, ve kterých prostě máme vždycky něco vykraftit, protože se docela na to zvědaví. Taková prostě malinčí pásová mapa, já doufám, že bude menší, protože 25 levelů, kde máte něco vykraftit, mi přijde, že bude docela jako malý. Tak doufám, jdeme na to, dáme si single player a teleport je to single player hub. Co tady máme? Rules and requirements. Tak, no changing game mode, jedna osm only a how to play. Once you start the game, you will be teleported through 25 levels. Musím říct 25 levels, ale já jsem řekl 25 levels, že ano. Each level requires you to craft a different block lomeno item with a resource. Resources given. Aha, takže vždycky něco dostaneme a my to musíme nějak vykraftit. To bude co zajímavý. Once you craft the item, you get sent to the next level. There is no timer in single player. To je super, takže nemáme žádný timer, takže můžeme v klíčku, pohodičce to nějak vykraftit. If you mess up, then you are able to reset your current level by using a single player book given to you when you begin. Aha. OK. This map is knowledge based through single player. Aha, no, takže jelikož neznám skoro všechny moc craftící recepty, tak to bude zajímavý. Dobře, start single player a jdeme na to. Takže crafting table. Aha, no, takže to by mělo být jednoduchý, ne? Normální prostě crafták, že ano. A já mám na sobě krásný koukej ty úplně bílý brnko, ty kráse, nice. Tak jo, crafták. Nice. Torch. OK. Dáme torčku, je to docela taky fajn, že prostě máte tady věci a ne, buď si to najdi, nebo ne najdi, jako musí si někde najít prostě ty věci, že jo. A fajn, takže evidentně potřebujeme torčku, potřebujeme i krafťák tím pádem, protože někde musíme sebrat koul, že jo. Takže takhle, dobrý, ještě potřebuji tím pádem jednovej vykopat, hop, a jo, já si položím tady krafťák, hop, a hodím si takhle sem tohle. A nice, máme to takhle, takže můžeme někde sebrat ještě, jo, kde to máme, koul? Já teďko nevím, koul můžete vykopat, a tam je koul. Koul můžete vykopat tím, dřevěným nebo ne? Mě to teďko popravdě docela zajímalo, já jako sám teďko nevím. To zkusíme, no, jestli ne, tak to je docela v hajzlu, no. Asi jo? Nice, máme to. Dobrý, neskořilo mi to, mám to skořilo, jaj. To by bylo jako docela na nic, no. Fajn, takže můžeme, kde mám ty tyčky, tyčky mám, dobrý. Tak a máme točku, yes, už to nás to portlo. Furnace, OK. Hledáme kámen. Hele, dřevo najednou, what the fuck. Dávaj dřevo, počkej, nemám pod sebou samozřejmě kopat jako vždycky, že jo, klasika single playeru. Tak, davaj. Jako, fakt jako kámen bude někde dole, ne? Asi. Normálně by byl, jakože takhle v nějakým to písečným biomu. Ale tak uvidíme. Jo, tam už je teda sandstone, takže já bych si mohl udělat nějaký krafťák, cokoliv. Jeden si udělám, samozřejmě neudělám si jich 10. Tak, jedny takhle torčky, jo, torčky, ty tyčky, že jo? A šup, nice. No, se popravdě, jo, furnicku, já jsem se teďka zapomněl, co máme vykraftit, že jo. Tak a, takový menší dungeon, ty kráso, hej, tak to jsem nečekal. No, to jsem fakt nečekal. Takže beru. A, jo, počkej, já to potřebuju dost, co? Tak to abych to tady zaplnil. Tak. Davaj. Teď už tady můžu aspoň vykopat, super. A 3, 4, 5, 6 toho mám, 7 a 8 budu mít, nice. A jdeme horu. 1, 2, 3, nice, vychází nám to dokonale. To stíháme, musíme to nějak jako dávat rychle, nechci jako popravdě, aby ta mapa byla jakoby na nějak moc dlouho. Iron ingot, OK, i když popravdě ta mapa asi bude trošičku na díl, protože 25 levelů, my jsme už to týho levelu, jako jo. Dobře, Iron ingot, takže potřebujeme dřevo. Jako vždycky, že jo, potřebujeme dřevo. No, davaj. Dobrý. Já to tady takhle vezmu, ještě tady si vezmu nějaký dřevo. A jo, já myslím, že by nám tohle tomu... Ještě, já se vezmu ještě jeden log. protože je to fajn, mít radši tolik dřeva, fajn, z toho si udělám krafťák. Krafťák hodím sem a tyčky takhle, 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 takhle a super a jdeme na to. Já asi půjdu takhle chopat dolů, protože myslím si, že tam bude zase nějaký dungeon nebo něco takového. Oh, jo, jasně. Jo, přesně tak. Já jsem to úplně čekal, že tady bude prostě nějaká lava nebo něco takového prostě. Nevím, proč jsem to čekal, ale jo. Možná to tím, že jsem to čekal, tak proto se tady najednou objevila. Jo, já jsem si myslel, že nepřestanu hořet. Dobrý, takže, tady nějaký, dolů může krásně jít, OK. Iron je tam, nice, tak jo, beru ho. Davaj. Nice, máme Iron. Mohl bych si ještě samozřejmě udělat, no popravdě musím, že jo, na ten Iron. Musím si vykopat to, nějaký kobly tady, takže já si udělám asi menší základničku tady. Dobrý, já zase 2, 3, dobrý. Tady si udělám ještě jeden krafťák. A dáme tam tak jako tu furnensku, že jo, potřebujeme to vypálit, oni chtějí Iron Ingot, že jo. Takže takhle, tohle to vykopu. A tam to, tak super. Jo. A mohl bych takhle udělat si tohleto, 1, 2, 3, super. A beru tohleto. Pojď to tam. A kdyby náhodou to nestačilo, tak já si radši tady vezmu ještě jeden. Já si myslím, že to asi, to stačí, dobrý. Dobrý, máme to další, to je to portl, ty kráso, hej, to hustý. Sandstone stairs, počkej, sandstone? Jo, jasně, já už asi vím, no jasně. Jo, už mi to došlo, takže super, takže teďko vyjdu nahoru. Potřebujeme krafťák samozřejmě. To bude zajímavý, tohle to bude zajímavý, protože máme tady omezené množství věcí. No, ty kráso. Já potřebuju krafťák, za prvý z toho dřeva. Za druhý potřebuju určitě nějaký. Počkej, krafťák je tamhle, takže já nemusím dělat krafťák, super. Tím pádem se nám to trošičku ulehčilo. Já si můžu udělat normálně pohodový krumpáč. Takže takhle. Pojď na pohodu. A můžu vykopat ten sandstone, tyjo. Koliko potřebuju toho sandstoneu? Já teďko sám nevím, ty krásu, koliko potřebuju? Radši to vykopu, hop, vylez, onem, pojď, tak, a jdeme se zjistit, koliko ho potřebuju. Se vydělám. Hele, dobrý, máme to, nice. Jsem to ani nepotřeboval počítat a dobrý. Flint and steel, OK. Takže potřebujeme iron a flint, no to bude zajímavý, OK. Flint, ne, to je. Dobře, potřebujeme krafťák. Krafťák tu nějak koukám. A kde vezmeme tady to další dřevo? No to bude ještě taky hodně zajímavý. A krafťák, tak dobrý, nepotřebujeme nic. Najednou prostě z ničeho nic jsem objevil, což je super. To jsem fakt nečekal. Tak jo, beru to, nice, máme to takhle, 4 dáme. Jo, jsem kokos. Click here, reset. Úplně jsem kokos, nechápu proč. Current level has been reset. You have to click twice. Jo, aha, si říkám. Já jsem místo toho, abych si udělal ty tyčky a mohl prostě udělat něco jiného pro to, tak já jsem prostě udělal to. Další krafťák, no, což jsem neměl udělat a nevím, proč jsem to udělal, byl jsem asi velký retard, no. Takže takhle. 4 máme. Dáme ještě nějaký dřevo, super, takže hop, se hodí všechno. Popravdě to všechno potřebujeme, všechno to dřevo, takže já to potřebuji všechno sebrat, abych měl na ten krumpáč, takhle. A ty tyčky si samozřejmě vezmu taky, protože potřebujeme tyčky na ten iron. Takže já půjdu asi tady dolů, teda pokud tam není žádná láva, jako to teda doufám. Prosím, řekněte mi, že tady žádná láva není. No, ne. No, přesně toho jsem se bál. Co tady? Furt tam je láva! To si děláte z mě srandu, ne? To je jako vážně, půjdu takhle dolů. A pozor, tady počkej. Tady je dřevo. Tady je, co to tady je? Flint, nice, máme flint. Začíná se to vylepšovat. A tady je dřevo, nice, zapomenutý doly. To je dobrý, to je dobrý. A nevím, co je tam nahoře. Nevím, co tam je nahoře, OK. Možná tam bude ten iron, hele. To by mohl být, tak počkej, já vezmu tady ty plaňky. Ber to. No. Protože ty plaňky si teda nám hodí, to je super. Tak, ber to všechno, já stejně možná udělám krafťák, ale nevím jestli, no. Zatím jako ho dělat nebudu, dokud nenajdu ten iron, že? Až najdu iron, tak budu v pohodě a můžu klidně udělat krafťák. Ještě tady vezmu to dřevo. Tak. Tak, tu točku sem hodím a jdeme tady nahoru, protože koukám, že tady není... No, tam by nemuselo být žádný nebezpečí. Jo, máme iron, nice, tak jo. Takže já tím pádem můžu udělat krafťák, super. Jsem hodně rád, já udělal jsem si dva, proč ne, že jo. Kokos, zase klasika, že jo. No, nevím, proč jsem to dal takhle, takže můžu udělat takhle stone. A kopej, super, máme teda tohleto. Jo, já si potřebuji udělat furdensku. Furdenska, do toho hodíme, já potřebuji ten kout, co je nahoře. To je špatný, jak se mám dostat nahoru? Jak se to mám dostat? No, to je na prd, to je hodně na prd, že já nemám ten kout, co to je tam nahoře. Já jsem ho nevykopal. Jsem ho měl vykopat hned, když jsem byl nahoře, že jo. No, takže já bych šel tudy. Budu prostě zpátky. Tady tudy musím se dostat nějak nahoru. Mám 16 koblů, takže to tam nějak dodám. To je v pohodě. Tam jsme hned. Tak, pojď. Koul je teda tamhle jeden. My potřebujeme jenom jeden, že jo. Mám ho, super. A jdeme dolů. Ta-ta-da. Pohodička. Je to docela takový zajímavý, takovýhle puzzle mapy, že prostě musíte vědět, jak se to kraftí, třeba potom bude beacon a já třeba budu úplně mimo, i když beacon třeba vím, jak se jako kraftí, že jo. Tak já doufám, že to nebude ve stylu musí zabít vidra, jako jo. To bude ještě zajímavý, no. Tak já to sám hodím, počkáme chviličku, než se nám to vypálí. To jo. 6. level a je to už docela dlouhý, to jo. Já koukám jako, to 12 minut, jakože natáčíme jenom kvůli tomu, že je 6. level a už jako 7. level a 12 minut, ty krása, wow. Fishing rod, je úplně easy, teda musíme najít, že jo, nějaký stringy, když tady musí být někde nějaký spavner s pavoukama, já doufám, že tady nebude žádný spavner s pavoukama, že nebudeme muset zabít žádný pavouky, protože nemám rád pavouky, já myslím jako v realitě, ale jako pavouci jako prostě, já nevím, v Minecraftu jsou strašně otravný, jako neříkejte, že ne. No, beru to dřevo, dělám si krafťák, který tady zase není samozřejmě, aspoň ten krafťák by mi se mohli dávat, jako, hop, bylo by to takový víc easy, no, hop, a hop, ale sakra takhle ne, ještě potřebuju, že jo, takhle, hop, dobrý, mám to, pohodička. Tak, a kam půjdeme teda kopat nejdřív? Já se slyším lávu, to je docela na prd. Se docela jako bojím. Tady normálně takhle jen tak se skočit dolů, protože... Hele, tady něco bude. Tam něco bude, protože vždycky, když je někde kobl takhle, tak tam něco vždycky by, jako... je. Vidíte to? Je to tady. Nice, takže já bych mohl si udělat druhý krafťák. Hop. Udělám si druhý krafťák, dám to sem a udělám si mečando. Hop. Samozřejmě můžu jenom dřevěný, klidně můžu klidně udělat i s tou novej, ale tak to je popravdě úplně jedno, že jo. Hop. A jdeme sem, jdeme sebrat tyhle ty stringy. Potřebuju samozřejmě jenom dva. Hop. A sticky honem. 1, 2, 3. A hop. Máme to, fishing rod. Tak. Painting. No, ty krása, jak se dělá painting. To je zrovna věc, kterou třeba vůbec nevím, jak se dělá painting. No. Nějaká nápověda? Ne, tady třeba nějaká nápověda. Jako, já fakt nevím, jak si dělá painting, ty kráso. No, tak to budu muset dělat tím styl, že prostě budu muset zase tady vykopat nejdřív to dřevo. Protože samozřejmě základ zase mít dřevo. A potom teda jako něco můžu dělat, že jo. Třeba to nějak postupem času, nebo postupem času, postupem, jak budeme kopat dál dolů, tak třeba na to přijdu. Fakt jako painting. Když tak se potom podívám třeba do nějakého Minecraft wiki, jak se dělá painting, protože já opravdu painting nevím. V tomhle tomu jsem fakt na štíru, jako v paintingu, tykrát vůbec, jako ani mi to neříká třeba nějak, jako že bych tam měl něco vůbec k tomu dát, ale já ani nevím. Nějaký základní věci k tomu, do toho paintingu jako dát, nevím vůbec, fajn, nic. Tamhle je dole vlna, takže evidentně k tomu budeme potřebovat vlnu. To je první teda nějaký náznak toho, co bychom do toho měli dát, protože vždycky, když je to dole, tak to je to, co právě potřebujeme. Super, mám první vlnu. Schválně... Slyším vlnu? Ne, teda tu slyším... Ne, to už je... To je konec? Jo, to už je konec, tady už, tam už nemůžeme nic jiného hledat. Fajn. Takže máme jednu vlnu. Co s tou jednou vlnou, tyjo? Já... Furt mě jako nenapadá, co bych jako měl dělat. Jedna vlna, tyjo. Jedna vlna, no. Víte co? Já to zkusím udělat ve stylu, jako jo, bude to možná amatérský, když to resetneme, jo. Ale já to zkusím udělat takhle. Dám, nevím, jestli to tak je, fakt nevím, a zase mi Minecraft tady jede, teda Facebook. Zkusím to udělat takhle. Fakt jako nevím, jestli se to takhle dělá. Ty kráso, hej! Vážně? Vážně, já jsem to tipnul, že to takhle může být a wow. To jsem fakt nečekal. Water bucket potřebujeme 3 irony. Jeden máme tady. Druhý tady. Třetí je tamhle. OK. Takže máme všechny 3 irony, takže to je super. Aspoň vím, kde jsou. Tak a teďka potřebujeme sehnat dřevo. No. Já tady vlezu asi na ten lilipet. No, tak to jsem přesně nějak nechtěl. Tak asi ten lilipet hodím sem. Tak. Můžete mi říct, že mě se asi bugla ruka? Vážně? Koukejte na to, mě se bugla nějak ruka. What the fuck? Co to je? Koukejte na tu ruku? What the fuck? Má se nehejbe! To není v Minecraftu normální. Ta ruka by se měla normálně hejbat. What the fuck? Není to tím hejstem? Já nevím. Co to je? To prostě takhle nikdy jsem ještě v životě nezažil, že by se ta ruka nehejbala. Jako what? Taková nějaká novinka, ne? Tady úplně na té mapy úplně. Jo, to jde od 1.9 úplně. Ne? Já fakt nevím, co to má být, jako. Wow, co ten Facebook tam furt. Jaj. Tak já počkejte, já ho vypnu a bude to jednodušší. OK, tak jsem ho vypnu a jdeme na to znova. Nebo ne znova, jdeme dál. Vezmu tady ten pickaxe. No. Potřebujeme kamení. Budu si hrát s kamením a bude to zajímavější. Jenže já to v té vodě nepřežiju, tak počkej, no já nepřežiju, jako já se tam udusím, že jo. Dokonce už ten krumpáč nekope, to si děláte ze mě srandu, ne? Co to je za kravinu tohleto? Nice, vodní clona. Tady tu strům... Oh, hej, nice, máme iron tady, takže já ho můžu takhle krásně vykopat. S tím, že já bych si tady možná udělal... Nějaký. No, já si tady můžu udělat krásně to. Já si tady udělám krafťák a udělám si krumpáček. Hop. Dobrý, máme tady ten iron. Druhý iron je tamhle a pak je úplně tamhle. Jasně, tak já to obejdu. Pohoda. Na pohodu to obejdu. Úplně nic nemůže být jednodušší. Super. Dobrý, mám to. Já potřebuji akorát vypálit to, že jo. Já musím ještě někde sehnat koul. Dobré, těžší ještě. Já potřebuji sehnat koul a to já nevím, kde to sám sehnat, jo. To tamhle, super. To je kousíček. Tak, davaj. Dobrý, a kde je koul? Řekněte mi, kde je koul. Nebo se naštvu. Já fakt nevím, kde je koul. Počkat, já to vykopu. Aspoň abych tomu, když tak mohl, když tak můžu pálit to dřevo, že jo. No tak to skvěle zkusíme vypálit tím dřevem, no jdeme na to. Takže krafťák mám nahoře, nebudu dělat další, protože to už by mi fakt asi dřevo nevystačilo. Ještě tady to můžu zničit. Davaj. Nice, tak jo. Krafťáčku, pojď sem, tak super. A jedna furenská, to stačí. Furenská, šup, šup, 8 dřeva, no. To dřevo nemá sice takovou výhřevnost jako, no jo, to dá. To je úplně v klidu. To dřevo bude stačit, když tak tam hodím ještě ten krumpáč a to, koukejte na to. Jenom z jednoho dřeva se nám udělal jeden ingot, to je úplně náhodou pohoda. Tak jo, tím pádem bychom to měli být hotový. Tak, to jsem rád, takže máme ještě dva. A jdeme na to, nice. Takže uděláme raz, dva, tři a bucket. Už já potřebujeme water bucket? Aha, water. Hop, nemůžu. Ah, nice. Glass, OK. No. Takže jo, coal block, takže okolo máme postaráno, to je super. Nicméně potřebujeme ale kamení, potřebujeme si hrát s kamením, že jo. A jenom, když tady máme ten krafťáček, to je super, protože jako vždycky v těch levech tam ty krafťáky nebyly a díky bohu. Konečně normální věc, co jsem dali, jo. No, máme teprve 10. level, ty krásou. Docela jako jde to pomalu, no, ale no, je taková fajn mapička, jako taková na oddech, no. Tak, toto beru a dáme tam tohle. Tak, mohl bych samozřejmě si udělat ještě lopatu, ale to době by potom to dřevo nevystačilo, že jo. Takže to je vždycky takový, jakože nevíte, no. Jo, a já potřebuju asi jenom jedno sklo, co? Nepotřebuju jich dost, dobrý. Tak jo, raz, dva, tři, 4, 5, 6, 7, 8, nice. Raz, dva, tři, super, tady vezmu jeden a můžeme to jít vypálit. Tak, tohle to sem, fornenská, do toho dám ten písek, tady vezmu ten coal block. Dobrý. Já jsem se už docela bál, jakože ten koulblok nevykopu. A můžeme čekat chvilku, chviličičku počkáme a no, to by to být, doufám to. A máme to. Nice. Šup. Level 11. Lapis lazuli blok. Oh, docela ta mapa vypadá docela zajímavě. No. Co tady máme? Slyším lávu. No, tady máme dřevo. To je jakože davaj. Davaj, pojď. Doufám, že teď na mě nějak od někud nevysrčí ta láva, protože to by fakt nebylo dobrý. Doufám, prostě doufám, no. Nevím, kolik toho dřeva si popravdě mám vzít, protože nevím, co mě kde jakože čeká. Takže já, tak já to vezmu takhle, udělám si krafťák. Tak. A tak. A já bych šel asi dolů. Co mi dá to? Uděláme si takhle krásný, já jsem chtěl říct, že si uděláme schůdky, ale schůdky si asi neuděláme. Hop, hop, ještě tady to vykopu, ať máme hezky schůdky, nemusím tady potom blbnout s tím. Lapis. A jo, potřebuju, počkat, já potřebuju kamení. Asi potřebuju hrát s kamením. Kamením tamhle, nice. A tady ještě máme další dva. Hop, super. Nice, a můžeme jít dolů. Tak, davaj. Hej, co to je? Na blok potřebuju 9, ne? Jo, tam je další lapis. A proč je to tam tolik? Já potřebuji 9, ne? No, lapis lazuli blok. No, tak já nevím, proč tam bylo další. OK. Chyselet stone brick. No tak to vůbec nevím. tak to bude docela problém, protože já zrovna v těch nových blokách, já si docela jako pletu furt hlavu. Jako jsou třeba taky ty andezit a takovýhle kraviny, andezit, diorit a no, já si vždycky prostě pletu. A zároveň i takhle ty nový bloky, jako tahle ten hillset stone block, to je, já nevím, já si prostě nepamatuju. No, takže já si udělám krafťák. A proč jsem na ta mapa takhle malinkatá, tyjo, takhle. No, jak je docela zvláštní, jako. A dobrý, jdeme dál dolů. Jo. Aha, coal tady máme. To začíná být docela zajímavý, ale jsme tady toho ještě. To jako fakt docela začíná být zajímavý, takže tady na vás hned vykopnou koul hned ze začátku. Já si udělám takový menší schodíky dolů. No. Aha. Hej, není to vypálený nějaký stone, nebo já nevím, co to popravdě je. Hlavně problém je v tom, že tohoto se vlastně nedá ani... Nebo já nevím. Toho... Je toho tady dost, takže já si udělám ještě furnensku. Já vím, že bychom to určitě měli... Jo, hele, víte vy co? To bude, že já to budu muset teďko vypálit. Jak ono se to jmenuje? Stone brick, hej, stone bricky, tak to jsou stone bricky, jasně, tak to si ještě pamatuju. To jsou vlastně 4 tyhle ty stony vypálený kolem sebe, takhle, prostě, že to dáte kolem sebe a máte ten stone brick. To si ještě pamatuju, ale když je takový ten kámen, který je úplně takový hladký, jakoby ze všech stran, tak to si nepamatuju, jak se dělá. To díky bohu, že to tady zatím není, takže, no, to jsem fakt rád, no. No, takže jo, třetí... Davaj, čtvrtý, super. Tak, tohle teda můžu udělat krásně, máme stone brick. Ne? Proč mám 4? Nemám to vypálit ještě? Hej, asi tak bude. Ještě to musím vypálit? Nej to teda ten... Nej to teda ten hladkej? To je correct. To ne. Hej, já se teď bojím něco udělat, abych to neudělal špatně. Víte co, já se podívám. Takže díky bohu, že jsem si tady nechal takhle ty 3, protože začít vzít takhle ty 2 slaby, dát to pod sebe a máte chiseled stone brick. OK, a to bychom dneska asi ukončili, máme takhle ten 13. level, což je opět v pohodička, 26 minut, takže to rozdělíme tohle tu mapu na 2 videa. Jo, já si myslím, že by to takhle mohlo vyjít, protože... Nechci, aby to video bylo kolem 40 až 50 minut, aby to nebylo tak moc dlouhý. Takže jo, já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo... Nechci, aby to video bylo moc dlouhý. Takže jo, to bude všechno z tohohle videa. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, určitě zanechte like, hrozně mě tím podpoříte a budu vědět, že se vám tyhle ty stylované videa líbějí. Určitě můžete samozřejmě sdílet a takhle nějak. A to bude asi tak nějak všechno. Já se na vás těším u dalšího videa a čus!